doprovod, který dneska se rozhodl strávit dopoledne na naší společnosti. A hlavně krásné dopoledne všem vám, studentům základních i středních škol. Jsme rádi, že jste dnes za námi přišli, že máte zájem o dopravní prevenci a doufám, že se toto naše představení, vystoupení, které je věnováno železnici a dopravní nehodám na železnici, stane přínosem do vašeho budoucího řidičského, ale i života chodce, protože dneska tady nebudeme mluvit jenom o automobilech, ale budeme tady mluvit obecně o mimořádných událostech na železnici. Takže ještě jednou velké poděkování vám všem za to, že jste dnes přišli a že tady dneska trávíte dopoledne v naší společnosti a už na úvod vám přeji, abyste si to tady s námi velice užili. Já samozřejmě nezdravím jenom vás, kteří jste tady dneska fyzicky přítomní, ale protože tady rozjíždíme i nový projekt, který přináší dopravně preventivní programy dětem do škol, tam, kde vlastně zespak. A máme tady k dispozici Škodu Octavii. To, co je důležité zmínit, že samozřejmě několikanásobně těžší vlak bude mít logicky tu brznou dráhu delší. O kolik, to se dozvíme už za malou chvíli, protože tady proběhne právě tato simulovaná otázka. Jinak ta nájezdová rychlost v obou případech bude 15 km/h, je odstartováno, jedeme tedy po suché dráze. Jinak váha automobilu je zhruba 1,2 tuny a vlak váží zhruba nějakých 72 tun. Takže opravdu takovéto minimální rychlosti vidíte už ten zásadní rozdíl v tom, že nemůžete v případě příjezdu vlaku skočit do kolejiště, protože ten strojvedoucí tu techniku rozhodně nestihne zastavit. Policie už měří vzdálenost, takže se za malý okamžik dozvíme, jaký byl rozdíl brzdné dráze už při takto nízké rychlosti. Takže rozdíl je při 15-kilometrové rychlosti 15 metrů. Takže to odpovídá i tabulkám, které jsme si tady nějakým způsobem předpřipravili. Protože pokud by vlak a automobil jeli v rychlosti 30-kilometrovou, tak se ten nárůst toho rozdílu samozřejmě rapidně začíná zvyšovat, protože zatímco automobil zastaví za nějakých 5 metrů, tak vlak bude brzdit metrů 40. A pokud zvýšíme rychlost obou strojů na 80 km za hodinu, což tady samozřejmě ukazovat nebudeme, protože bychom tady chudáka v Astru asi rozmetali až na kolejiště, tak ten rozdíl té vzdálenosti by byl opravdu propastný, protože při 80 km rychlosti zatímco auto. Další z ukázek, co znamená porovnání brzdné dráhy, opět dodržeme rychlost 15 km za hodinu, jak u vlaku, tak u bílé Octavie, která najde tedy na tu skropenou jak kolej, tak i cestu. Octavia má skutečně velké brzy, takže tam. A vidíte, co udělá pár litrů vody, které padnou na kolej. Že ten rozdíl v tuto chvíli už nebude. Dopravní policie změří. Takže rozdíl 28 metrů, takže pro představu je to jedna úprava dozadu za policií, aby mohla při tom zásahu vyjet. Takže v tuto chvíli už se skluje k té samotné ukázce. Já jenom tady zmíním, že tady mám tabulku, kterou mi vlastně dodal tady kolega Libor Hájek, která vlastně hovoří o mimořádných událostech na železničních přejezdech za loňský rok 2017. Při tragických událostech zemřelo 13... Tak, krvisáci se přepotají. Takže v tuto chvíli dochází k dopravní nehodě na železničním přejezdu. V loňském roce došlo k těmto mimořádným událostem 171 případech a celkem zahynulo 34 osob. Tak a já už předávám slovo kolegovi Jiřímu Vítěšovi, který je velitelem hasičů drážní z Havlíčku a Brodu a k takovýmto podobným událostem několikrát ročně jíždí. Já se zeptám na úvod, jaký je vůbec pocit toho strojvedoucího, co zažívá strojvedoucí v případě, že vlastně má před sebou stroj nebo sedí ve stroji, který vlastně nemůže zastavit a nemůže ho ovlivnit. Strojvedoucí vlastně má
vítězství. Je jasné, jo. Zmiňovala jsem tady váhu soupravy zhruba 74 tun, takže je to jeden z těch lehčích vláčků a hlavně vláček, který jede velice, velice pomalu. Samozřejmě upozornění strojvedoucího do poslední chvíle se snaží trouby, brzda. Následky takové dopravní nehody si můžete domyslet sami.